Pojďte se mnou do Švýcarska. Tady mám nějakou snídaní, nějakého doxa, nějaké pálivy, zrychlím vám to, protože to trvalo asi 20 000 let. Dobře, tady natáčím, protože se vidím a zjistila jsem, že se to natáčelo asi 10 hodin. Nevadí. Tady svítilo extrémně sluníčko, jedeme za mnou, takže jsme tady měli nějaký 2 hodiny 23 minut do cíle, takže to bylo best, protože mít asi zhruba 6 hodin za sebou je prostě boží a nemusím už tak dlouho čekat, ale byla jsem unavená jak svině. No, nevadím. A jinak svítilo fakt sluníčko na to, že je zima a tam většinou svítí vůbec. Tady nám zbývalo zhruba 15 minut do cíle, takže už jsem byla unavená a už jsem chtěla, aby jsme tam byli normálně. Kdybyste uměla teleportovat, tak se nám fakt teleportuju, jakože fakt jsem měla chuť. No a tady mám záběr na to, na hrozně špatný záběr na obrazovku a zbývalo nám nějakých 5 minut. Super. A tady už jsme v Zamnou, už jsme u našeho Dolce Vita hotelu a tady máte nějaké záběry. Papa!